Dobrý den, vážení přátelé a naši obchodní partneři. Rád bych vás pozval na naši každoroční tradiční akci setkání uživatelů s Solidkem. Tuto akci, jako již tradičně, pořádáme ve spolupráci s naším dlouholetým partnerem společnosti Ceratizit ve Velké Meziříčí 1.11.2023. Kromě novinek a aktualit ze světa Solidkemu představíme související informace. Budeme se bavit nejenom o CNC obráběcích strojích a obráběcích nástrojích, ale představíme také trendy ze světa automatizace, robotizace a digitalizace procesů.